Piráty v lesku rozpoutal Jirno mediální klamák a hráči byli připraveni v studiu celého... Čumu, ale já jsem se připravil už na kuželky, koukej. Ježišmarja. Je to nejlepší, protože nováčci, hráči, kteří nemají tolik startů v národním týmu, často chtějí překvapit, upozornit na sebe a navíc nejsou tak známí, neznáme jejich přednosti a o to je horší příklad. Počkej, nebudní, jo. Ale to, že je to na něčka dělí, jo. Já na ně vidím, že to nebudu. Koupí to asi na dvou, ale...